Jednou z nejméně známých částí děčínského zámku jsou terasové zahrady na jižní straně. Tato ještě donedávna neudržovaná a spustlá oblast přitom kdysi bývala chloubou celého areálu. Na jižní straně zámeckého svahu bývaly kdysi vinice. V první polovině 18. století zde vznikla okrasná barokní zahrada ve tvaru pětiúhelníku, v jehož vrcholu byl zřízen drobný, ale půvabný čajový altán se sochařskou i malířskou výzdobou. Počátkem 19. století nechal František Antonín Thun na jižních zahradách vystavět 5 teras, na kterých postupně vzniklo 18 vytápěných skleníků. Slavný zahradník František Jošt starší poté proslavil Děčín bohatými sbírkami orchidejí, kamélií a dalších tropických rostlin. Právě na jižních zahradách rozkvetla roku 1852 poprvé na evropském kontinentu největší lekninovitá rostlina světa Viktoria královská. Skleníky a bohaté sbírky rostlin již dávno odvál čas. Ve 20. století na jižních zahradách zněl spíše rázný zvuk vojenských bot a burácení těžkých automobilů. Vojáci využívali jižní terasy velmi utilitárně. V průběhu času bychom zde našli nástupiště, garáže, dílny, stáje a dokonce i vepřín. V kdysi elegantním zahradnickém domku sídlila za sovětské armády porodnice. Ještě před 5 lety byla řada zdí v havarijním stavu, některé se dokonce zřítily. Od té doby postupuje nenápadná, ale přesto patrná rekultivace, která již přinesla první ovoce, například v podobě čerstvě zrekonstruované oranžérie. Zatím dokončené části jižních zahrad si mohou návštěvníci prohlédnout při symbolickém obnovení zámecké vinice 28. září. Již teď je jisté, že růžová zahrada získá v jižních terasách více než důstojný protipól.